Dobrý den, moje jméno je Lucie Kajnová a dnes bych vám ráda představila byt, který se nachází na pomezí Pražské Troji a Bohnic. Přímo před domem, kde se byt nachází, najdeme zcela nově zrenovované obchodní centrum Krakov, kde najdeme potraviny, obchody s oblečením, poštu, kavárnu, zkrátka vše důležité. Přímo za obchodním centrem, stále v pěší dostupnosti od bytu, najdeme polikliniku Mazurská. A pak tu mám tip pro milovníky přírody. Zdejší botanická zahrada je ve venkovních expozicích pro místní obyvatele zcela zdarma. A nakonec mám pro vás hádanku. Poprvé, je tento byt vhodný jako startovací bydlení? Po druhé, je tento byt vhodný jako investice k pronájmu? A po třetí, je tento zcela bezbariérový byt vhodný pro klidné dožití? Pokud chcete znát odpověď na mou hádanku, přijďte se podívat.